lehce spicy Q&A pro všechny zvědavce. Sugar Danny. Na to se musím připravit a sundat si čepičku, protože budu tak rozpálený, že by bylo fakt teplo. Tam si mikrofon, chat. Samozřejmě jako vždy. Toleruji pouze family friendly zprávy. Okay. Jediný, co máte povolený psa, je Pepe Love, XDčka, Omega Lulvéčko a tak dále. Okay. Žádný vtipy na velryby, ohrožený druhy, hrochy, ty plachty, já nevím, co vy vždycky vymyslíte, jo? Netoleruje se a bude to přísně trestáno. Jo. Ahoj všichni, doufám, že máte všichni krásný den. Já abych se přiznala, tak od rána stojí docela za hovno. A abych byla naprosto upřímná, tak se mi vůbec nechtělo přicházet s nějakým super originálním contentem. Tak jsem vás prostě vyzvala na svém Instagramu, ať mi napíšte nějaké otázky, které vás zajímají. Řekla jsem si, že ale aby to nebylo zas tak nudné, protože Q&A je typický formát videí, co YouTube točí, když prostě nemají nápady. Tak jsem se rozhodla, že uděláme trošku spicier, takže dneska prostě no holding back, prostě vám dám odpověď na vaše otázky, tak jak jí myslím, to, co prostě chci říct. Chat, až budu pít, tak já udělám drunk Q&A, jo? Já už jsem to slíbil. Já jsem to slíbil asi před 2 týdnama, ok? Kromě toho, tak uděláme drunk Q&A. Ale říkal jsem, že to bude finta, že budu odpovídat jenom na donaty. Might get cancelled for it, but yeah. Ještě než se pustíme do videa, tak mě určitě sledujte, tam mám Instagramu, kde se jmenuje jako Sugardennyka. Jo. Ono to dřív bylo Sugardenny s podržítkem na každé straně. Smazali, wow! Takže jmenuji jako Sugardennyka. A taky rozhodně, pokud vás tady tohoto video ještě nevíte, jestli vás baví, ale jestli vás bude v průběhu videa bavit, tak si vzpomeňte na to, že jsem říkala, ať mu dáte like. Protože jak jsem to řekla už v posledních pár videí, lajky, komentáře a všechny tady tyhle věci zvyšují právě aktivitu toho videu. Pustíme a je to právě mužičku, ale... že wow, tady tohoto video má nějakou aktivitu, to musí být asi zajímavé, pojďme to ukázat víc lidem. A to video se prostě protlačí k víc lidem, vzhledem k tomu, že poslední dobu je algoritmus všech sociálních sítích úplně na hovno, tak mě to jako tvůrci moc pomůže a vás to vůbec nic nestojí a trvá to asi 2 sekundy, takže budu moc ráda za like nebo komentář a teď se můžeme podívat. Ano, chat, já jsem v minulém videu, a Vojta se tady z ty části opět nechávej, nevystřihávej, v minulém videu jsem vyzval, aby lidi napsali XD do komentářů a dali mi follow. A ono to fungovalo normálně a skoro jenom holky mi dávali follow. Skoro jenom holky. Já jsem normálně procházel komentáře i ty followy na Instagramu a samý holky, chat. A ještě víte, co je nejlepší? Nebylo jim 13 většině. Takže jsem všem těm, co měli, co napsali XDčko do komentářů, tak jsem dal srdíčko na YouTube. A tato speciální akce platí i dnes. Pokud jste na tomto streamu, nebo momentálně koukáte na YouTube video, můžete napsat XD do komentářů nebo do chatu a dát mi follow na Instagram Highset. Tady teďka Vojta zdá okýnko, ok? Můžete, nic vás to nestojí, ok? Nic vás to nestojí. Samozřejmě já vás nenutím, ale můžete, ok? A pokud jste slečny anebo gejové, můžete mi slidenout do DMs. Pokud jste straight muži, nepište mi, ok? Chápete? Na ty otázky, které jste mi napsali. Já jsem se na ně upřímně ještě ani nekoukala, můj celý den byl úplně jako hektický, já jsem se prostě probudila. Byla jsem nasraná, že jsem se probudila pozdě, ležela jsem chvilku v posteli, was feeling like a piece of shit, potřebovala jsem se... Jinak jako chat, hele jo, máte se ještě co učit, jo, hele, ale dostáváme se do té fáze, pomalu se dostáváme do té fáze, jo. Včera jsem dával na ten secret Instagram, který jsem včera založil, jsem dával... Ohodnoť fotku jako ve škole a nějaké slečny mi napsali jedna hvězdička a tak dále. Tak jakože tak to jsem jakože flašnul, jo. A potom skloju ten Instagram a teď vidím, jak Danovi někdo napíše, hrála jsem s tebou lolko, kdy mě přijdeš a já říkám, takovýhle zprávy mi nechodí. Ani od kluků mi takovýhle zprávy nechodí. Musíte se jako polepšit, ok? Klidně, ať mi to napíšou kluci, ok? Jako... Bez problému, jo, mě to lichotí, chápeš? Jo? Říkám, hele, ještě to musíme trošku poladit tady s tu naší spolupráci, ale... Zabukovat dovolenou, respektive 2 dovolené jsem teďka potřebovala zabukovat, zjistila jsem, že...
Ale těm 13 bude? Jo, tak to nevím. Že, letenky jsou drahé jako svině, že ty lety sotva jsou, že ubytování v té lokalitě, kam potřebuje, sotva jsou, takže vůbec nevím, jak to prostě budou řešit, bude to boj. A já vím, že jako bukovat si dovolenou jsou jako příjemné starosti, ale ne... Či sorry, že zase pauzu denču. Na můj pik si nezareagoval. Chat doslova mě včera začal sledovat account. Jsou zbytečné existence, ok? Já jako na málo z vás můžu reagovat s čistým svědomím. Průměrná cena za 5 nocí je 90 000, je. Yeah. I really didn't sign up for that, takže musíme to nějak vymyslet. Těch otázek přišlo upřímně strašně moc, já pořád scrollu a scrollu, abych se dostal nějak jakoby na dno těch otázek, ale trvá to extrémně dno. Dlouho. Každopádě, já už na dně jsem. Podívat. Úplně jako nejčastější otázka, na kterou se mě ptáte pokaždé, když mám nějaké, že... Body count. Ne, wait, do you have a boyfriend or anyone you're talking to right now? Ne. I'm living my happy single life. A je ještě víc single než kdy předtím, protože když jsem vždycky byla single, tak jsem měla nějaké hos okolo sebe for casual... All that, ale prostě už to nedělám, protože prostě mi to do života vůbec nic nepřináší. A prostě si říkám, že počkám si na toho pravého člověka pro mě, iny. Ne, upřímně, já jsem poslední vztah měla někdy rok zpátky tady touhletou dobou a byl to skvělý vztah, byl fakt jako úžasný, ale bohužel skončil. A syn... Bude dneska gameplay time, jo, dneska dodělám poslední achievement, co mám na Vampire Survivors a zítra už dáme něco jiného. Then I've been single, protože můj bývalý přítel nastavil jakoby standardy docela dost vysoko a já prostě odmítám jako polevit a usadit se pro někoho, kdo se není. Takže, yeah, I'm just waiting for the right one, innit? Já nemám úplně moc dobrou... Kama, jak teďka má ty britský fráze, jak jela do té Anglie, do... Innit, prostě. ...historii se svýma exes a většina z nich byla prostě trash and they treated me really bad, ale co se týče toho posledního vztahu, který jsem právě měla asi rok zpátky, tak, ten byl jako fakt super a byla jsem jako fakt hodně šťastná, bohužel to prostě skončilo. Kámo, jak ona mluví o těch standardech, teďka to je úplně jako mimo, jo, to vezmu hrozně seriózně, ale mně připadá, že lidi mají obecně na vztahy úplně, kámo, extrémně nízký standardy, ale jako fakt úplně, já když se bavím s někým třeba ode mě ze třídy i dřív, nebo když prostě s někým, já nevím, novým jako začnu bavit nebo tak, a teď mi říká, jakoby, jaký vztah měl, tak já úplně si říkám, to není možný prostě. Mě to úplně děsí, jaký jako standardy lidi mají, že už prostě se jako smíří s tím bare minimum, nebo jak to říct. To mě fakt hrozně děsí tady to. Říkám, že prostě lidi jsou spokojení a prostě přetrpějí to hlavně, že někoho mají, kámo. To jako, jo, takový to, chodím s někým hlavně, abych někoho měl, to já třeba nechápu tady to. Absolutně nechápu, jak někdo se prostě může pustit do vztahu, jenom aby měl někoho. Tady je někdo rozmazlený. Co je na tom rozmazlenýho? Že nechci ztrácet čas, někým, kde je úplný p***. To není úplně rozmazlenost. To je prostě o tom, že si vážíš, vole, nějak svýho času. Souhlas, zase vždycky každému vysvětlila, na mě koukala jak na dementa, že aspoň někoho mají a já ne, že jim závidím a přitom bolili každý druhý. Kámo, já reálně, i u mě ve třídě, jo, a teďka ne, jako, teď to nemyslím vůbec špatně proti těm lidem, jo, o kterých myslím, jo, to jako vůbec, prostě uděláš nějaký chyby, víš co, v životě, nebo tak, ale prostě to byly vztahy typu, že každý týden prostě ty lidi se hádali a věděla to celá škola, nebo minimálně celá třída, a i tak jim to prostě nevadilo a byli spokojení, a jo, opět říkám, kámo, proč bys prostě v tom vztahu zůstal, ne, a hlavně, že někoho mám, a jo, to nechápu tady s tom, prostě, legit nechápu. Kdo jako k tomu přistupuje takhle, vole. Snučuje na lidi ze třídy, to není nic tajného, jako víš to. Já tuhle párovací mány úplně nesnáším, jako kdyby člověk, co není v páru, musel být chudák nebo nešťastný. To já si třeba vůbec nemyslím. To si třeba vůbec nemyslím, že jakoby lidi, kteří jsou single, by měli být méně šťastní než ty, co jsou zadaný. Prostě každý hledá něco jiného, víš co. Jo? Nebo takhle, myslím, jako, že to není jako pravidlo nějaký. Jo? Jako... Je možný, že lidi, kteří jsou sami, tak nikdy nechtějí být sami a hlavně s někým chtějí být, ale nechápu to upřímně. Jo, to teď jsem jako odbočil, ale prostě nečapu lidi, kteří k tomu přistupují stylem, že prostě hlavně, abych někoho měl, to prostě nechápu. Fakt nechápu, tady to. Čekej, for real, například ve škole všechny královny měly borce a mně se víc než ty královny líbily mentálně i vzhledově takový ty šedý myšky. Čiže teď se bojím, že nějaká šedá myška mi tady udělala něco pod barákem, ale jakoby, no,
Jako já to chápu, no, tady to. XD, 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 já nechci být sám, proto mám tebe, to je krásný. Já teda z Boomer Poly musím říct, že s věkem to je ještě horší, já se teda radši počkám na někoho, kdo bude stát za to, než abych ztrácela čas. No, já si myslím přece to samý, jakoby. Páně, we move on, takový je prostě život, ale upřímně jsem od té doby nepotkala asi nikoho, kdo by prostě nějak jakoby splňoval všechny kritéria, které dobrý lajte, neopravdu. A jak jsem řekla, týpek prostě nastavil laťku docela vysoko a od té doby jsem nepotkala úplně nikoho, kdo by jakoby se tomu alespoň z poloviny vyrovnal, takže žádný vztah nemám, ani to k žádnému vztahu s nikým nesměřuje, ani se s nikým nevídám, abych byla naprosto upřímná, tak jsem teďka měla rande, které bylo in my opinion cute a bylo to super, ale já už jsem si naučila, že se od ničeho nemá nic očekávat, protože já vždycky jdu na jedno rande a je úplně skvělé a já jdu a řeknu o tom mamce, kamarádkám a jakmile o tom komukoliv řeknu, tak si ty věci začnou prostě srát. Zdá se mi to nebo vypadá líp než obvykle, mně připadá, že jí to fakt sluší třeba. Fakt bych řekl, že jí to sluší tady v tom videu. A přijde mi, že tak je to i teďka. Přijde mi, že reálně se to už začalo srát. Já jsem hlavně zjistila, že já když mám na někoho crush, jako fakt crush, jakože prostě se mi ten člověk fakt hodně líbí, ty šaty jsou tak hezký. Já nejsem já, schopná absolutně jako fungovat, protože já jsem prostě člověk, kterého jakoby vztahy a city a tady tyhle ty věci hrozně jako pohltí a já celý den přemýšlím jenom nad tím člověkem a reálně se nemůžu soustředit vůbec na nic jiného. A když se zrovna něco jako neděje, když zrovna se to někam jako neposouvá, když mi ten člověk zrovna jako nepíše a neukazuje o mě jako extrémní zájem, tak já mám celý den absolutně jako posraný a říkám si, to bylo, co dělám špatně, blablabla. Čet, víte, kdo měl taky den posraný, když měl opilou holku? Potom náhodou úplně celý den a já prostě se nechci už dávat do takových situací, protože já potřebuji produktivní. Já prostě potřebuji být produktivní. Je tady otázka, jestli jsem měla někdy něco s někým z influ scény. And the answer is yes. Aha! Wait, I'm not gonna say anymore. Aha! Okay? Čet, nebyl jsem to já, ok? Nebyl jsem to já, nebyl jsem to já, nejsem influscéna, ok? Já jsem trouba, jo? To nejsem já. Know that, it's a yes. Co je tvůj největší turn off obecně? Já nevím, jestli to jako mám brát fyzicky, protože... Cigarety. Za mě. Rozhodně cigarety. Úplně bez váhání, ty vole. V moment, co to je, ty... Vapo, nějaký tady ty elektrický sračky, tak mě to tak nevadí, ale normální cigara mě vadí hrozně mě to vadí. To jako všechno ostatní je za mě, ale typ, jo, jediný, co mi vadí víc, je žvejkák, ty vole. To je za mě jediná věc, která je horší než cigára. To mě úplně... Že fyzicky si nemůžu teď jako nic moc vybavit, ale co se týče jakoby povahy, osobnosti... A co herák? Dobrý, čet, tak já se nevím, s jakýma lidma se bavíte, ale já s žádnou holku, která brala herák, neznám, jo? Takže jakoby... Já jako mluvím jenom o lidech, se kterýma jsem se setkal, jo? Takže tak. Ty personality a tak. Tak je to, když jsou prostě lidi rude. Já prostě, a to se týká třeba k jejich, já nevím, prostě kamarádům, k jejich prostě rodičům, nebo tak, takhle. Každý máme prostě s rodiči jiný vztah. Já prostě po rodičích taky... Teda se reálně, když někdo kouří cigarety, u mě mě to voní, ty vole, mě jako... fakt cigarety, ty vole, big no... Big no, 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 to prostě je fuj, fakt kámo, ne. Sorry, jestli jsem se někoho dotkul, nějakých holek, co kouří v chatu, ale ty vole, to pro mě jako absolutně, ne prostě. Někdy békám, jsem prostě z rodiny, která je prostě plná choleriku a já jsem prostě od malička naučená tak. Kéž by ses dotknul mě? Napiš do těch DMs, jo. Že po sobě prostě křičíme, my prostě spolu jakoby většinou nemluvíme, my prostě po sobě řveme, takže vždycky někdo... Já jsem třeba teďka do vlogu z Londýna dala prostě útržek jako hovoru s mamkou, kde jsem prostě byla nasraná, já jsem došla na ubytování a bylo měl jsi někdy cíga? Ne. Jo, to teď jakoby, nevím, jestli to je jako pozitivní věc nebo negativní věc vzhledem k tomu, ale neměl. Jako určitě to někdy zkusím, jo, dejme tomu, ale jako ne prostě. Neměl. Ani trávu jsem neměl nikdy. Já říkám, ty vole, to je v prdeli, prostě já byla jsem nasraná. A teďka ty komentáře, prostě to se nemyslíš vážně, že se tak jako bavíš se svojí mamkou. Přitom reálně, já jsem mojí mamce neřekla jako ani nic jako proti ní, ona jako ví, že já to myslím jako... Nevěřím, čistý piko napsal otazník. No, či tak mi nevěřte, ale fakt neměl, já bych jako... Zrovna trávu bych neměl problém říct, že jsem měl. Čistý piko, ty vole. Já vám ví, že jí neříkám, že ty jsi že to prostě jako, že jenom prostě řvu, protože jsem nasraná, protože jsem tak prostě naučená. Vednice je jiná,
Jo, já říkám, to je v pohodě. Říkám, mě vadí jenom normální cigarety. Jako, mě to prostě hrozně smrdí, mě to připadá hrozně nechutný. Jinak cokoliv jinýho, asi hele, okej, no. Od malička my tak prostě spolu komunikujeme. Takže prostě nesoudím nikoho podle toho, jak jakoby mluví se svýma rodičma, protože jakoby každý máme jiný vztah s rodiči, ale když prostě vidím, že třeba jeho mamka je the sweetest woman ever a on je k ní prostě jako hnusnej, tak nashledanou. A jedna věc, kterou absolutně nenávidím, když je někdo prostě jakoby nepříjemný třeba na číšníky v restauraci, to fakt jako úplně nenávidím, když to třeba nějaké rande. Kámo, když jsou lidi nepříjemní na obsluhu, to jako i pokud ty lidi z té obsluhy nejsou vyloženě tak kámo, já se nejvíc stydím, když někam s někým jdu a ty lidi jsou hnusní na ty čišníky nebo v kavárně na tu obsu nebo něco takového, prostě, že se chovají jak vymrzí. Ty lidi prostě tam musí přetrpět těch svých 8 hodin, kam chodí každý den, ty vole. A doslova prostě některý lidi mají ještě zapotřebí, mají ještě napotřebí jim ten den tím, že se k ním budou chovat, tak to mě hrozně vadí tady to. Reálně, pokud ty lidi nejsou fakt nějak jako hnusný, nebo nechovají se nějak zle, tak nevidím důvod, proč bys jako z jakýhokoliv důvodu na ně měl být zle, i kdyby ti dali špatnou objednávku, nebo vytýkání Vietnamcům taky. No. A ten člověk se prostě jakoby neumí chovat a prostě nepozdraví hezky, nepoděkuje a takhle a je prostě rude in general. To já prostě fakt nenávidím a nemůžu to vystát. Same. Nemusí to být ani to, že je jakoby ten člověk rude, ale třeba to, že se neumí moc vyjadřovat. Protože já jsem třeba hrozně jakoby shy člověk, já hrozně nerada někam jakoby volám. Jsem já. Hrozně nerada si prostě něco vyptávám a zařizuju tady tyhle jakoby věci. Ale když dojdu do restaurace, tak prostě umím říct dobrý den, máte stůl pro dva, bla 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 bla. A když ten člověk jako dojde a dobrý den, tak mě to prostě hrozně tak jako odradí, protože vím, že jsem v tady tomu well spoken víc. A nebo co je pro mě třeba ještě turn off, je když je jakoby člověk, že se neumí sám o sebe moc jako postarat, že prostě jakoby neumí věci zařídit prostě, že já nevím, když třeba teďka řeším aktuální cestování, tak já absolutně nesnáším, když ten člověk prostě, když mu musí ukazovat úplně všechno, že tak tady si napíšeš, kde chceš hledat letenku a... Dobrý, ale tady to jsem přesně já doslova vůbec nevím, kdybych tady to dělal, já jsem nikde nebyl, nikdy jsem neletěl, já bych byl úplně ztracený na letišti, doslova jo. Tady tenhle ten certifikát musíš mít a tohleto mě to strašně sere, když za někoho musím jako něco vyřizovat, jedna věc je taková, že já jsem hrozně takový, jakoby, já ráda organizuju věci, takže prostě většinou ráda všechno udělám sama, aby to prostě jako dávalo smysl, aby jsem měla dobrý pocit, že prostě you did that. Ty jsi ztracený, i když máš jet vlakem, no, teď od Verči jsem vlakem jel na druhou stranu, že jo, no. To jsem vám říkal, ne, jak pro mě táta jel v zimě, že tam nebyl signál, říkal jsem vám to, ne? And it's correct, nedokázala bych prostě svěřit. Ne, říkal jsem vám to určitě, jsem jel od Verči a Verča říkala, jestli zvládnu vlakem odjet a já říkám, jo, určitě. Nasednul jsem na vlak jakoby v 8 večer na opačnou stranu, že jo? Do takové vesnice, kde není ani signál a jakoby byly závěje, takže tam nešlo pomolit ani autem. A byla zima jak smrt. Takže jsem musel jako jít po té vesnici na nějaký vysoký bod, abych se dovolal tátovi, aby pro mě dojel. Protože to bylo prostě přes 20 km od baráku. Tak no, já jakoby vlaky zvládám hodně, no. Jakoby věci do rukou někomu, kdo vím, že to neudělá tak dobře jako já. Takže pokud já někoho nechám jakoby něco zařizovat, tak ten člověk fakt musí být jakoby v tom lepší než já a jakoby schopnější, abych ho nechala to dělat, protože já se prostě nemůžu spolehnout na nikoho a prostě mi vadí lidi, na které se nemůžu spolehnout. Já za boha nevím, co mám udělat s těma vlasama, protože mi lezou úplně všude. Ježišmarja, tady je otázka, jaký jsi zažila nejdelší sex? A já jsem říkala ne, tady tohoto video nebude jako tady se nebude okay. O sexuálních věcech. Každopádně odpověď na tady tuto otázku vím naprosto přesně, protože to byl druhý sex, který jsem kdy měla, jakože číslo dvě, jakože předtím byl jenom ten první. A jsem z toho stále trošičku traumatizovaná, I mean it was fun at the end of the day. Ale doufám, že to nebyl ten týpek, který kvůli tomu, že nebyla vlhká, tak si dal vodu do dlaně a hrknul to na ní. Doufám, že to není ten tyhle. Say, že trval 2 hodiny 40 minut a to si absolutně přesně... Cože? Pamatuju, protože jsem sám můj nejlepší kamarádce, že pane bože, asi bude sex. A potom jsem jí napsala za 2 hodiny 40 minut, že už to skončilo. A to bylo zrovna, když jsem byla jako na záchodě a oblekala jsem se. Crazy. A... Jenom, Liano, prosím. Liano, nevyjadřuj se k tomuhle, prosím. Ne, Liano. Ne. Tohle téma nebudeme probírat. Nebudeme probírat, Liano. Ne.
Co zase? Nic, nic, Verčo, nic, vůbec nic. Pojďme prostě říct, že není fun pít v Berlíně, když je vám 16, s cizíma lidma v baru, když nevíte absolutně svoji míru a vypijete 8 Aperol špriců. Já si pamatuju, když Denča říkala, a ještě když bylo 17, že absolutně nepije a potom doslova v tom vlogu natočila ledničku, kde měla vodky. Doteď si to pamatuju. Já říkala, nepiju vůbec, nepiju. Otevřela lednice a tam vyskládaný ty flašky, ty vole, to prostě... Já. Tohle bych chtělo story time, protože já vždycky, když někomu řeknu tady tenhle ten příběh o tady tom jako sexu, tak všichni se z toho absolutně jako poserou. Naposledy jsem to vykládala jako Tadeášovi a ten z toho byl úplně jako v prdeli a došla Simona a Tadeáš, řekni to Simoně ten příběh, protože ta story je prostě crazy. A kdybych měla kanál zaměřený na sexuální zážitky, tak vám tady to by měla mít, to by měla mít, na to bych koukala. Kolik jsi měla první menstruaci, to vím taky naprosto přesně, bylo mi myslím si, že 9 nebo... Kolika jsi měla první menstruaci, to vím taky naprosto přesně, bylo mi myslím. Tak víš to nebo nevíš? Soon to be 10, bylo to v listopadu 2013, takže mi bylo 10, čerstvých 10 mi bylo. A já... Bylo to fakt jako hustý, okay. Protože mě na to jako mamka dopředu jako připravovala, že bych prostě jako mohla dostat jako menstruaci, protože já jsem byla hodně jako vyspělá, mě prostě v 9 narostly jako velké prsa a nikdo takové prsa reálně neměl, jenom já jsem prostě měla prsa, byla jsem hodně jako vyvinutá oproti ostatním dětem, takže mě na to jako mamka... Čet mě ve 20 narostly velký prsa. Já prostě připravovala a říkala mi jako bla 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 bla. Já jsem si říkala, pane bože, to se mně nikdy nestane, já to nedostanu tak brzo. A potom jsem to dostala na mamčiny narozeniny. Ukáž? Chci vám je ukázat nebo ne? Asi můžu, ne? Ano. Narozeniny, už se s tím potýkám půlku svého života. Co ten podcast s Tadeášem release? Máš větší prsa než já? Dokáž to. Důkaz? Nějaký? Samozřejmě, pokud je 18, že jo? Date. Já upřímně nevím, náš release date. My teďka právě jsme si jakoby prodali nové kanceláře, kde právě budeme mít jakoby náš prostě podcast spot, kde to budeme točit a teďka právě budeme řešit to, že to všechno budeme zařizovat, takže to budeme prostě vybavovat. Interiér prostě... Čet, jestli budou dělat, jestli budou podcasty, tak si pište, že na to budu koukat, vole. Budu. I kdyby měly být hodinu a půl, vole, na tohle se budu koukat. Já to prostě chci mít tak, že tam budeme mít krásné růžové sedačky, takovou tu zelenou umělou trávu za náma, nějaké neonové nápisy, růžové mikrofony, růžové sluchátka, no tak já to chci dělat jako fakt hodně cute. Ale ještě jsme se k tomu vůbec nedostali, protože oba máme strašně moc práce. Každopádně budeme na tom co nejdřív prostě pracovat a potom začneme točit. Jakmile vybavíme to studio, tak my už máme prostě nápady, už máme nápady na první, druhou, třetí epizodu, takže jakmile my to prostě vybavíme, tak už se budu točit, takže určitě vás o tom všem budu informovat. Nejhezčí muž české influ scény. Ty vole, přemýšlím. Jirka Král, Gogo. Ty vole, já nevím. Alpha Being, no jistě. Anet napsala Ment OMG a Mikis, Mariánek. O, jako Mariánek je velmi pohledný, bych řekl. Ano, to bych řekl, že je, no. Kdyby řekla jako nejhezčí jako obec je ten, tak já bych řekl třeba toho, třeba Hemswortha, jakože Chris Hemsworth, to je třeba první člověk, nebo ještě byl Gosling, nebo Ryan Reynolds. To jsou asi tři, co mě napadly jako první, no. Já vůbec nevím, jaké lidi máme na influ scéně, nebo jakože znám logicky ty influencery, že? Ale jako nejsem nějak jako investis, takže mě nikdy nikdo jako při takovýchhle otázkách prostě jako nenapadne. Ale kdybych musela něco říct, kdo se mi jako fakt líbí? Prosím, hlavně neřekni Andreho. Ok, víte kdo? Dave z Gunpoint podcastu. Já. Yeah. He is a very hot man. Koho? Dave z co? Samozřejmě. Nevím, jestli jsem čekal jinou odpověď, ty vole. To není on? Kdo to je? Ne, je to on. Podcastu. Já.
he's a very hot man. Jak to máš z budoucností plánuješ za... Michael Jordan je tak, jo, Michael Jordan je taky handsome, ano. Proč, vy, 100% většina z vás odpovídá, vole, a reálně ani nevíte, kdo to je. Takže kde jsou? Či tam není, takže to je tenhle, ok. No tak to je ten, vole, to je první člověk, který mi připadá mu podobný, jo, je Jack Harlow. Harlow, nevím, jak se čte. A jelikož ona je z ní úplně podělaná, tak chápu, odkud tady to jako přišlo. Jo, jako by čet. Takže tak, no. I see where this is coming. Ano. Založit rodinu, nebo to jde mimo tebe. See, žádná podoba vůbec, ale ty vlasy aspoň, jo. Třeba tak 16, 15, něco takového, tak já jsem prostě ve videích jako otevřeně říkala, že prostě mě až bude 18, já budu mít dítě. A absolutně nechápu, že jsem jako žila v takové realitě, že jsem si to doopravdy jako myslela. Tak to by, to je kámo třeba největší noční můra pro mě. Reálně jako představa, že bych měl mít v následujících třeba 3 let, no ty vole víc i, ale jako mít teďka někdy blízký době děcko, ty vole kámo, reálně nevím, jestli se něčeho bojím víc než tohle, to jako... Jo, no to bych nezvládl, jakoby. Protože si absolutně jako nedokážu představit, že já prostě v tady tomhletom jako věku, tady mám prostě kočárek jako s dětskem a starám se o děcko, to si prostě absolutně nedokážu představit. Takže... Totální idiot by to dítě bylo, no ale to by bylo i za 10 let, to nic to se nezmění, ale prostě... Teď se nemůžu postarat ani sám o sebe! Kdybych teď otihotněla, tak myslím si, že víme, jaké bude řešení. Thank God it's still legal in the Czech Republic. Nedokážu si to absolutně jako představit. A upřímně si to nedokážu představit ani na dalších jako několik následujících let. Protože já prostě chci procestovat svět, chci zažít prostě věci, jako je, já nevím, road trip po Americe v kabrioletu, chci prostě zažít výlet na Grand Canyon a prostě tady tyhle ty všechny věci, já chci prostě zažít strašně moc těch věcí, chci prostě si splnit všechny svoje cestovatelské cíle, potom si chci splnit všechny svoje kariérní cíle a potom budu uvažovat jako nad dítětem. Samozřejmě pokud potkám někoho, koho budu mu jako absolutně bezpodmínečně milovat a prostě vyplodíme spolu děcko, tak prostě tak to bude. Ale momentálně si to absolutně jako nedokážu představit a upřímně poslední dobou přemýšlím nad tím, jestli vůbec jako chci děti. Protože já upřímně jako vůbec, nevím, já si dokážu představit obě varianty, že prostě mám velkou rodinu a mám děti a jsem hrozně šťastná, ale dokážu si představit, že děti vůbec nemám a že prostě jsem jenom já a moje jako druhá polovička do konce života. Takže... Já myslím, že tady to má hodně lidí okolo těch 20 let, ale že potom postupem času si jako ten názor dost změní, si myslím. Jako neříkám, že jako je špatně, že bys nechtěl děti, ale že myslím si, že okolo té 20 si hodně těch lidí jako říká, včetně mě, že jako k tomu přistupuje stylem, že jako ty vole, asi bych ani děcka nechtěl, ale myslím si, že jako za 5 let na to budeš nahlížet úplně jinak. Ale to já nevím, že jo, ale myslím si to. Že já rozhodně si dokážu jako představit obě varianty, ale pro boha... Já jako taky chci dítě, ale rozhodně ne teď, ty vole. Rozhodně ne teď, to je jako... Že, za přepoku, že bych chtěl jako v následujících, já nevím, 5-7 letech mít děcko, no ty vole, příšerná představa. Je mi 19 za 2 týdny. Ježišmarja, s jakým nejmladším člověkem a nejstarším si někdy něco měla? S nejstarším? Já začnu, 13, ne, vtip, ok, čet, vtip. Ok, well, pane bože. Když to vezmeme jakože v té době, co se to jako konalo, tak s nejstarším 32 a s nejmladším 19. Cože? Kámo, to neměla doufám v 16, v 17 někoho, komu je 32. Ježiš. Yeah. You can guess who did it better though. Absolutně nejvíc skladená otázka je, koho z české influencer scény nejvíc nesnášíš? A já jako... Považ si říct mě jeden čo, ty. To bych podle mě mohla udělat list lidí, kteří mě prostě jako serou, ale já jsem taková, že když mě někdo jako fakt sere, tak toho člověka jako prostě ignoruju a jako ho nesleduju. Někdy o něm něco jako zahlédnu, naseru se. Reakční kanály, ale já o ní neříkám nic zlýho. 98% času. Reálně. A jdu dál prostě. Takže není nikdo, proti komu bych měla nějakou úplně jako mega zášť. Ale lidi, co mě serou, Jakub Angel, protože nechápu... To...
To je ten, co udělal video, jím celý den jako sugar daddy. Proč někdo ve 26 letech je posedlý 18-letou holkou a nevím, proč jsem součástí tak velkého množství jeho postů a já jsem si jako říkala, že když tomu nebudu dávat jako pozornost, tak to přestane jako dělat, že prostě možná jenom čeká na to, až se na to zareaguju, ale zatím jsem se k tomu nějak nevyjadřovala a on to furt dělá, takže já ho prostě nechápu a nechápu jakékoliv lidi, co se s ním tahají. Jakoby, jako hele, teďka to, že udělal oni to video, bylo za mě úplně zbytečný, jako nějaký, jestli tam byly funy, to jo, ale jako by bylo to bezdůvodný. Na druhou stranu, mně připadá zase takový ten dvojí metr, že řekla, že se vyspala s 32-letým týpkem a že hádej, který to udělal líp a teďka kritizuje to, že do ní 26-letý člověk, jakoby, abych tady s tom věku se moc zrovna nerejpal. To je jakoby... Protože jestli se teda s ním někdo tahá, určitě jo. Jako není to ta samá věc, jo, ale řekl bych, že ten princip je do jistý míry podobný. No, protože I'm sure he's got... Ale I don't understand these... Protože vážně se nedokážu představit, že se vídám s nějakým dospělým chlapem, který se prostě dělá prdel z proti němu jako... Jo, to ale top jo. 3. Musíš uznat, že je Denča trošku pokrytec. Jo, to je v hodně věcech, to je v hodně věcech. To určitě, jo, ale jako prostě, hele, je plnoletá, víš co, jako je na druhou stranu, jo, ale jako i tak nebyl důvod, proč by o ní měl dělat to video, nebo aspoň nevím o tom, že by tam byl nějaký problém, ale chápeš, jo, ale jako, jo, jinak je to pokrytecký do jistý míry. Ale jako by to video bylo zbytečný. I přes to, že mě tam některé věci připadaly prostě jako vtipný, ale prostě bylo to zbytečný, nebyl k tomu důvod to dělat. Drinčíky, závorka, alko. Já nejsem člověk, co by nějak mega měl rád alkohol, já ho in fact nemám ráda. A když už něco piju, tak piju koktejly. A koktejl, který absolutně jako miluju, že jako kdybych ho mohla pít každý den, tak ho piju každý den, tak to je strawberry mojito, a nebo raspberry mojito, nebo jakékoliv prostě flavored mojito, protože já fakt jako miluju mojito. Jakože miluju, prostě mohla bych pít mojita furt. A miluju hlavně tady tyhle sladké příchutě, kde prostě nejde cítit ten chlast a prostě se z toho najíte. A to je moje číslo. Čet, poslouchejte, já jdu čůrat, jo? Určitě tam neřekne něco mega důležitého, co bych musel pauznout, prosím, tyjo. Ne, já radši počkám, moment. Už jsem tu. To 1, 2 i 3, protože já jako moc další drinky neznám. Ve slasti dřív měli takový, slasti takový jakoby brněnský prostě bar tady, a je fakt super. Dřív tady měli nápoj, který se jmenoval Tvoje máma, nebo Tvoje mamka, já teď nejsem jistá, a ten byl mega dobrý. A měl tam taky ještě nějaký nápoj, něco good. Morning Kitty, nebo tak něco, Good Night Kitty, a ten byl taky super. Kdo jste chodili do slasti, tak víte. A potom tady byl podnik, který vůbec nevím, jestli funguje, nebo jestli je zavřený, mám za to, že prostě je zavřený. Tak to byl Adam 34 a tam měli taky nějaký nápoj, který byl právě zase, nevím, jestli tvoje mamka nebo tvoje máma, protože jeden podnik měl tvoji mamku a jeden podnik měl tvoji mámu. Ale opět to bylo mega dobré, takže když se šlo prostě pít, tak se šlo pít to, ok? Ale co se týče jakoby lahvového, jakože kdybych se prostě měla něco napít, tak Malibu, to jako zvládám, protože mi to jako chutná, když se smíchá třeba s jakoby pineapple juicem, tak jakože dobré. Jo, chutná to jak piña colada, chápem se. And yeah. Potom je tady otázka, jestli bych byla schopná odpustit nevěru, a moje odpověď je hell nah. Jediné scenério, kdy mě někdo podvádí, je to, že to já nevím. A tím jako neříkám mému budoucímu příteli, že můžeš mě podvádět, ale já o tom nesmím vědět. Nemůžeš mě podvádět. Jakmile to zjistím, tak jdeš do p***. Každopádně tě... Či co? To nechápu ještě jednou. To, že to já nevím. A tím jako... Ten otázka, jestli bych byla schopná odpustit nevěru, a moje odpověď je hell nah. Jediné scenério, kdy mě někdo podvádí, je to, že to já nevím. A tím jako neříkám, mému budu... Co znamená jediné scenario, kdy mě někdo podvádí, je když já o tom nevím? To nechápu. Co to znamená? Já vím, co je jako... Scenario, nebo co ona se snaží říct, ale může spát s jinýma, než se to dozví. Prostě o tom nesmí vědět, jo, takhle. Budoucímu příteli, že můžeš mě podvádět, ale já o tom nesmím vědět. Nemůžeš mě podvádět. Jakmile to zjistím, tak jdeš do... Každopádně, těch otázek je tam ještě strašně moc, nicméně já nemám čas se k ním už teďka vyjadřovat, protože potřebuju někoho vyzvednout na nádraží a ten někdo bude za 15 minut, takže už musím jet. Každopádně, pokud vás tady tohoto video bavilo, pokud byste chtěli další, tak rozhodně ho podpořte lajkem a komentářem. Doufám, že vás tady tohoto jakoby víc upřímné, otevřené Q&A bavilo. A pokud jo, tak like a komentář, to už jsem řekla. Každopádně, ano, ano, dáme, bavilo. Mějte se krásně, mám vás moc ráda a uvidíme se v příštím videu.
Papa. Krásný. Tak jo, chat, můžete dát taky like a komentář, nebo follow na Instagram. Papa. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.